Ahoj, já vás zdravím z hlubokých pražských lesů. My jsme si tady přinesli pár věcí, které bychom vám chtěli udělat krátkou recenzi, tak se pojďme podívat na tyhle hole Lucky Eagle. Nejdřív vám představím krátce značku Lucky. Lucky je německá firma, ovšem už velice dlouho vyrábí v České republice. A hole Lucky Eagle jsou jejich nejdostupnější trekkingová teleskopická hůl. Hůl je třídílná, nastavuje se pomocí jednoduché aretace, takže stačí akorát otočit od zhruba 360 stupňů a celou hůl můžete buď složit, a to až na 67 cm, anebo naopak rozložit, a to až na 145 cm. Jednoduchý plastový grip, který je ale příjemně tvarovaný, takže se velice dobře drží. Je vybavený jednoduchým poutkem. Poutko lze jednoduše nastavit v jeho délce. Stačí takhle nadzvednout tuto záklopku a poutko si nastavíte, jak potřebujete. Zároveň toto funguje jako bezpečnostní systém, abyste si neublížili, když půjdete a hůl se vám někde mezi skalami zasekne, tak jednoduchým trhnutím se poutko uvolní a vaší ruce se nic nestane. Na spodním konci hole najdete to, čemu Lucky říká karbid flexitip. Je to v podstatě karbidový hrot, který je hodně odolný, a z naší zkušenosti můžeme říct, že i na holích, které používáme v půjčovně, vydrží bez výměny třeba i 5 let. Flexitip, čili v překladu ohebný hrot, znamená, že hrot není na hůl nasazený úplně celý a tudíž jeho konec je ohebný. Pokud se vám hrot někde zasekne mezi skalami v nějaké škvíře, dokáže se ohnout a aniž by zlomil sám sebe nebo hůl, může fungovat dál. K holím je standardně dodávaný jednoduchý malý talířek. Pokud byste ovšem chtěli vyrážet s holemi třeba na sníh, tak určitě doporučujeme dokoupit větší sněhové talířky. Pokud byste používali hole na ski alpinismus, dají se dokoupit ještě větší ohebné talířky. Firma Lucky dává na své výrobky standardně dvouletou záruku, ale to navíc rozšiřuje o desetiletou záruku dostupnosti náhradních dílů. Takže pokud by se vám nedej bože stalo, že byste ztratili hrot, talířek nebo třeba zlomili některý ze segmentů hole, i po 10 letech není problém z Lucky objednat náhradní dílo.